Čau baklažáni. My jsme Tomáš a Andrea, herci a improvizátoři. A tohle je kurz umění sebevědomé prezentace. Protože každá prezentace je tak trošku divadelní show. No a my ti ukážeme, jak se takový představení hraje a pomůžeme ti najít svůj vlastní styl. To je jako štýlko? Jo. No je to tvoje? Dneska se podíváme na to, jak připravit tělo před prezentací. Speaker totiž není jen mluvící hlava. Má i tělo. Wow. Proto se podívej na to, jak sedíš. Jestli seš shrbenej, nebo sedíš rovně, jestli seš napjatej, nebo seš uvolněnej, jak máš ruce a kde máš nohy. Uvolněné tělo rovná se uvolněný řečník. Naučíme se, jak to zařídit. Při napětí se nám zvedají ramena nahoru a k sobě a zatínáme čelist. Máme pro tebe dvě jednoduchá cvičení, jak napětí doslova vyklepat z těla. Jako první si vezmeme na paškále ramena. Zkus dát co nejvíc k sobě a co nejvýš. Počítej v hlavě do pěti a pak je co nejrychleji spust dolů. Zopakuj to ještě tak dvakrát a potom by si měl mít ramena níž a měly by být uvolněnější. A teď čelist a celé tělo. Starší ročníky, asi tak 1969, budou pamatovat Tatra matky. Jedny z prvních automatických praček, které když ždímaly prádlo, tak cestovaly po celý koupelně. Člověk na nich musel sedět, aby mu nevyskočili z okna. Pokrč kolena, uvolni ruce i hlavu a nech se pračkou volně natřásat. Zkus uvolnit i čelist, aby se ti volně pohybovala. Jo, to je ono, Tatra matky v akci, paráda! A tělo je uvolněný jak vyždímaný prádlo. Ono totiž podle toho, jak se cítím, reaguje i moje tělo. Když jsem unavená, tak se většinou choulím do sebe. Ale běžec, který vyhraje svůj závod, tak rozpaží ruce a otevře celé svoje tělo. Stejně jako ty, když jsi udělal chybu v našem prvním dílu. Ale věděl jsi, můj milej zlatý baklažáne, že to funguje i naopak. Wow! Když dáš svoje tělo do takzvané mocenské pozice, kde se snaží zabírat co nejvíc místa, tak se ti zvýší sebevědomí a zlepší se ti nálada. To není možný, Andreo. No to teda je. A ty si to zkusíš. Stejně jako vy. Jak to mám udělat, Andreo? Začneme tím, co není úplně příjemný. A to je nervózní tělo. Představ si, že máš nohy, jako by byly ze želatiny. Jo, trochu se klepou a jsou hodně blízko u sebe. A jestli sedíš na židli, tak doporučuji vstát. Ten zážitek pak bude mnohem větší. Nohy ze želatiny máme. Teď ještě zakulaď záda a dej ramena co nejblíž k sobě, aby jsi si schoval hrudník. Tak co, jak ti je? No, moc dobře ne. Čumím do země, nemám přehled o okolí. Cítím takovou úzkost a já, že jsem na nic. Taky se mi blbě dejchá. Už toho můžu nechat. Jo, uvolni se a dejchej. Teď totiž půjdeme na to příjemnější. Mocenský pozice, který ti zvednou sebevědomí. Začneme podobně, jako když jsme se radovali z chyb. Nohy na šířku pánve, pevné tělo a ruce nad hlavou, jako by si byl mistr světa. To byla první pozice. Ta druhá je dost podobná. Stačí si dát ruce za hlavu. Případně se můžeš rozvalit na židli tak, aby si zabíral co nejvíc místa. Oni to tak dělají totiž i zvířata, když chtějí ukázat svoji sílu a moc. Důležitý je v té pozici vydržet aspoň minutu, ideálně dvě, aby to mělo ten správný efekt. No a obecně se před prezentací narovnat, zhluboka nadechnout a nebát se zabrat svůj prostor, na který mám právo. Jak se máš teď, Tome? O dost líp. Vidím, co se děje. Dobře se mi dejchá. Vím, že to zvládnu. O mocenských pozicích mluví skvěle sociální psycholožka Amy Cuddy ve svém TEDu. Mrkni na něj, odkaz je někde nad videem nebo pod videem. My se posuneme dál. Hodně lidí na kurzech nám říká, že neví, co s rukama. Gesta baklažání, gesta! Gesta používá většina lidí úplně nevědomky jako přirozený doplněk své řeči. Proto když je při prezentaci úplně vypneme, může to být dost zvláštní pocit. A nutí mě kontrolovat,
čím stupneme to, že je můžu používat naprosto přirozeně, nevědomky a uvolněně. Mně pomáhají dvě věci. Za prvé, vzít si do ruky desky s poznámkama, i kdybych se do nich v průběhu vůbec nepodívala. Nebo je pak prostě zahodila. Málo kdy začínám mluvit úplně bez desek, kde bych měla aspoň základní informace. Mě to prostě uklidňuje. Taky mi pomáhá mít ruce blízko u sebe. Donutí mě to s nima automaticky gestikulovat. Co se týká gestikulace, existuje takzvaný gestikulační čtverec. A najdeš ho někde tady. Když gestikuluješ tomhle čtverci, tak je to braný jako přirozená věc. Protože v téhle oblasti gestikuluje většina lidí. Každopádně, jestli jsi víc energický nebo tichý typ, tak se neboj dělat gesta tak, jak je ti to příjemný. Protože to je ze všeho nejdůležitější. Já jsem zase odkojený trošku vyprávěckou školou, takže ruce používám k tomu, aby ten, kdo se na mě dívá, dobře viděl to, o čem mluvím. Běžel jsem za zlodějem, byl tam takový malý kopeček a za ním mi ten darebák zmizel. A to je ten rozdíl. Pomoc lidem, kteří se na tebe koukají, dobře rozumět. O srozumitelnosti se budeme ještě bavit. Hraj si. Zkoušej. Přeháněj gesta. Tlum je a hledej svoji cestu. Která je ti nejvíc příjemná? A tobě nejvíc přirozená. Protože každej máme svůj styl. Všimni si, jak se přes týden pohybuješ, jestli máš postoj narovnaný anebo víc hrbený. A zkus ho 3x vědomě změnit. Speaker není jen hlava. Ale celý člověk, který má tělo. A tělo je možné před prezentací připravit. Uvolnit Tatra matkou nebo jiným protažením. A dát si mocenskou polohu, aby si zvednul sebevědomí. Ruce používej tak, aby se s nima cítil dobře. Nebo aby podpořili to, co chceš říct. Andreo, tak čau, baklažáň.